Tady je Tomáš Holčík pro Živě z CESu. Jsme na stánku Victorinox, který vyrábí kromě švýcarských nožů také takovéto USB klíče, ale je tady představená novinka terabajtový USB disk. Podívám se, aby to bylo vidět, tak si ho položím, abyste to přečetli. 1 terabajt. Je tam sice napsáno USB 2, ale je to USB 3. A v tomto opravdu malém prostoru je SSDčko o kapacitě 1 terabajt. Tady je Tomáš Holčík pro Živě z CESu.